nevím, proč jsi nešla, ty vole, s tím kočárem. Pak si to nechápu. Čeká a stojí. Čeká nějaký debil, nebo já, nezastaví. Ty vole, dětku. Jajaj, tady zase někdo dával přednost. No, pěkně zbořený. Pytlíky venku, krásný. Krásně jste to vymňoukli, ty vole, krásně. Ty vole, ale paní, nějaký přednosti, ty vole. Bože můj. Co děláš, ty vole? Co děláš? Ty vole, co děláš? Proč blikáš doleva při nájezdu na kruháč? A při sjíždění z kruháče blinker nedáš, jo? Ty vole, co vy to v tom Brně máte za pravidla, ty vole? To je pičusu, vole. Nemůžeš to převíst, viď, ty pumpičko jedna, vole. Ne, co na něm, nečo mi. Tam čo mi někam kurde. Dobrý internet. No. Teďka jak se nemám nikam jen, jo? Díky. Gratuluju do článku, vole. Pak je to nezajímá, vole. Serante. Ty pičo. Pojď, panem.
Oho, ty konečně někdo to umí použít to auto, ty vole. Jo, ty vole, jako. A kloubní obtíže nezklamaly, ty vole. Kreténi, vole. Tak na doši.